Vítejte u dnešního videa. Dneska vám ukážu, jak pomocí AI můžete reálně vydělat peníze. Nebudu vám ukazovat žádný zkratky, žádný heky, žádný tady vydělání milionů za tři dny. Uh, ukážu vám starou dobrou cestu a to je přes, přes marketing. To znamená, máte nějaký svůj produkt nebo chystáte nějaký svůj produkt, chcete získat zákazníky, jak na to s pomocí AI. Připravil jsem se tenkrát pro vás prezentaci, abych držel trošku flow a nikam mi to jako zbytečně neustřelovalo to video. Pojďme se podívat, co je základem moderního úspěchu a vlastně v online biznesu, v jakémkoliv biznisu. Ať máte, ať máte online produkt nebo máte offlineový produkt, vždycky byla, je a bude základním stavebním kamenem databáze. Databáze kontaktů, databáze e-mailů, messenger souhlasů, čehokoliv. Prostě databáze, na kterou vy se můžete jednou obrátit. Jinými slovy, nemusíte furt nakupovat inzerci, ale máte nějaký svůj zdroj, který prostě když s něčím přijdete, tak ho oslovíte pomocí mailingu a on, on, vám vygeneruje nějaký tržby. Jak do tohohle toho zakomponovat AI, aby to bylo co nejjednodušší a co nejefektivnější, abyste dělali takový marketing a takovou reklamu, kterou nikdo nedělá. Nejdřív řeknu, jak je to blbě, jak se to vlastně dělat nemá a to, co nejméně funguje. Nejméně funguje to, když jste konzultant nebo máte jakoukoliv službu a máte reklamu a v té reklamě říkáte přímo, ale kup si moji službu, jsem nejlepší. Nemusíte vlastně ani říkat, že jsem se nejlepší, stačí říct, kupte si moji službu. Nikdo si ji nekoupí. Lidi jsou přehlcení reklamou, lidi tohle to dneska jako nebaví, nedává jim to vůbec žádný smysl. Tyhle ty reklamy většinou do dosahují velmi negativních čísel. Lepší přístup, jak se to dělá, a já si to tady takhle zmenším, abych, aby to bylo vidět je přes takzvaný lead magnet. Lead magnet je něco, za co máme člověk ochotný dát kontakt. Může to být e-book, může to být kurz zdarma, video zdarma, checklist, návody, webinář, vysílání, whatever, nezáleží. Je to prostě něco, co má přenou hodnotu pro klienta, on je ochotný vám za to dát kontakt a vy potom pomocí toho kontaktu mu tu vaši službu prodáte pomocí nějaké automatizace později. Je to prostě starý reklamní funnel, starý zákazický prichtíř, který tady byl před pěti rokama a je tady furt a furt prostě funguje nejlíp. Co je ale problém, je, že nefungují už moc dobře ty naše lead magnety. E-booky, kurzy zdarma, videa zdarma, protože je toho plne internet. Spoustu lidí dneska už ví, že lead magnety je něco, co tady jako... Rychle si vytvořím e-book, budu právě přes e-book. OK, jenže um, těch e-booků je tisíc. Je tady chat GPT, takže každý druhý jako v něj má, si dokáže vygenerovat e-book a už si nikdo nechce číst, už se neodlišujete. Ty e-booky ztratily úplně přidanou hodnotu. Já vám ukážu, jak zapojit AI, ne do tvorby toho lead magnetu, ale jak s AI udělat samotný lead magnet. Jak hraje a jak ovlivňuje lead magnet a obecně uh, celý ten funnel vlastně tu efektivnost té kampaně. A je to tak, že vy tady na začátku někde zaplatíte, a nevím, 10 tisíc nebo tisíc lidí, dáte za ně třeba 10 tisíc korun, jo. Oni přijdou na web, ale jenom 10% vám, vám dáte kontakt, takže jenom z 10% vám můžete dál komunikovat nějakou vaši nabídku. To znamená, vy zaplatíte sice tisíc lidí, ale jenom 100 na 100 máte e-mail. A z těch 100 si ten e-mail otevře jenom 5%, takže třeba jenom 5 lidí. Takže ve finále zaplatíte 1000 lidí na návštěvnost a jenom z 5 jako můžete nějak jako jim ukázat tu svoji nabídku. Což není nic moc. A celý to závisí tady na tom, že ten lead magnet prostě je okoukaný, nezajímavý. Já vám dneska ukážu, jak to dělat úplně jinak. A rovnou si ten lead magnet tady vytvoříme, abyste jako nevěděli, že tady jenom plkám, ale že to opravdu je jednoduché a zvládne to každý z vás. Tak, Pojďme ještě například příklady starý klid magnetu, e-book pro ze zdravím stravování, fitness plány, sedm symptomů, které naznačují vyhoření, checklist pro startupy a tak dále, tak To jsou prostě e-booky, který může použít a uh, coach, může použít fitness trenér, výživový poradce třeba. Ukážu vám, jak z AI tenhle ten starý magnet dostat úplně do hardkorovího nového stavu. A to je třeba, že ten e-book na zdraví stravování přeměníte na personalizovaný jídelníček na míru. Nebo ten e-book sedm symptomů, které naznačují vyhoření, přetransformujete na online terapeuta, který tomu člověku fakt poradí. A samozřejmě ten, za to vám ten člověk ten kontakt dá rád a vy potom ho jenom, a ten online terapeut ho jenom ukáže na vás, odkáže na vás a řekne mu, hele, a já jsem jenom AI terapeut, a kouče Michal, dej si s ním 20 minutovku zdarma a uvidíš. Tohle je způsob, jak sbírat lidi a jak tvořit tržby a jak vydělávat reálně na AI. Tohle funguje, tohle tady bude vždycky dalších XY let. Uh, dál, to nebudeme tady rozebírat, pojďme si rovnou ten lead magnet, o kterém tady mluvím vytvořit. A já k tomu použiju samozřejmě AI, vůbec nebudu nic vymýšlet, budu ho vytvářet z oboru, který vůbec nerozumím, uh, obor, řekněme, že budeme vytvářet třeba kouče nebo fitness trenéra. OK, jsem fitness trenér. Tak, jdeme do chat GPT. Já už mám chat GPT připravený nějaký agenty, jeden z nich se jmenuje uh, tvůrce nápadů na AI Magnet a řeknu mu, že jsem fitness trenér. Dej mi, co tam napsal dohromady, to je dohromad, radí, dej mi nápady na AI magnety. Já musím nic se já už jsem se ho nastavil tak, ten a GPT to za mě ví a ví přesně, jak fungují AI magnety a už má nějaký příklady a umí s tím pracovat. Vidíte, že první AI magnet je vlastně velmi dobrý. Personalizovaný tréninkový plát AI chatbot položí zákazníkům několik otázek týkající se jejich fitness cílů, zdravotního stavu, dostupného vybavení na základě odpovědí, vygeneruje tréninkový plán na míru, který zákazníkům obdrží po zanechání e-mailu. Jako skvělý. Paráda. Nápad, to je vždycky to nejtěžší. Máme vymyšlený nápad. Boom, Použiju druhého průvodce, který ho tady mám. A to je tentokrát na a, tvůrce instruk, instrukcí pro chatbota. Proto ten, ten vlastně AI magnet je chatbot, který reprezentuje tu předanou hodnotu. V, te, v tenhle ten moment a, našeho, na, našeho tvůrce fitness plánu. Tak. A na co se nás tady ptá? Jaký konkrétní fitness cíl by měl váš chatbot pokrývat? příklad odpovědí zvýšení. Ne, nechám na tobě. Jo, vůbec se tím nebudem trápit. Samozřejmě, pokud jste trenér, umíte s tím pracovat, pokud jste coach nebo jste specialista v tom oboru, tady je ta specializace, tak dokážete si do těch agentů vytřískat mnohem lepší promty než já. Já prostě tomu nerozumím a je mi to vlastně celkem jedno. Ale vy sami uvidíte, že i ten můj výsledek bude velmi dobrý a bude stokrát lepší než nějaký požvejkaný, a teď jsem slovo, požvejkaný e-booky a nějaký jako videa zdarma. A rozumím, Jaké typy změn vás bych chtěl třeba poskytovat zákazníkům? Příklad je okamžitý tréninkový plán, jasně, okamžitý tréninkový plán, tady chceme cvák, bum. Jo, vidíte, že vás navádí celou dobu, je to celý nastavení, celý AI, když dobře pokládáte otázky, nebo když dobře nastavíte ten prapůvodní prompt, tak vám jde AI velmi dobře na ruku. Jaký typ rozsah informací by měl chatbot dělat? Nechám na tobě. Samozřejmě lepší odpověď to, já chci co nejrychleji dostat tady a výsledek. Tak, červo se nás zeptáš nějaký doplňující otázky, jako přes který zdroje budeme komunikovat. A vytvořil mi tady ten základní prompt, který mu, já mu říkám super prompt, to jsou to základní instrukce, který vlastně dělají funkcionalitu toho lead magnetu. V našem případě tréninkového plánu na míru. To je super lead magnet, protože jako Hledáte fitness trenéra, brůzdáte pro internetu, pro Instagramu, po Facebooku, po YouTubeu a jenom na vás skočí reklama, hle, zkuste našeho AI fitness trenéra, který mám přesně na míru podle vašich požadavků, vaší váhy, vašich fitness cílů, nastaví tréninkový plán zadarmo a okamžitě. Jako to vás baví, to chcete, na to prostě kliknete, dáte mu tam někam e-mail a bum, něco vám jako vyleze. Ani nevíte, co prostě to chcete. Jo? Jste v té rozhodovací fázi, jste v té emoci, že chcete cvičit. A právě tohle je ta fáze, která ve který vy hledáte toho trenéra. Ale kdyby tam byl trenér a řekl vám, napište mi, já vám nastavím tréninkový plán za nějaký prachy samozřejmě, no tak se nejspíš nevozvete někomu, protože jako nechcete jednak s někým mluvit a nejste prostě jako, chcete si to jako zkoušet. OK, tady máme nějaký, uh, nějaký si specializující chatbot na fitness, navržený pro webové stránky, mobilní aplikace, tvým úkolem pomáhat uživatelům dosáhnout jejich fitness cílů, tím, že od nich získáš informace o jejich zdravotním stavu, fitness cílech skvělý. Já to nebudu ani číst, já tomu věřím těm tím svým nástrojům, že to dělají dobře. Teď potřebujeme toho jako by v nějakém nástroji vytvořit. A my používáme naší platformu, která se jmenuje Chatbuilders AI. Ty z vás, kteří by o tom měli zájem, víc informací, dopište se na mě někde. A určitě vám víc informací k tomu dohledám, dám, dám vám tam klidně přístupy, nebo vám řeknu, jak ty přístupy získat. My máme připravenou nějakou šablonu, kterou jsme se tady nainstalovali, a kterou máme připravenou pro naše klienty, aby nemuseli nic nastavovat. To znamená, oni si to také dvě, dvě, kliknutí, a kliknou na jednu šablonu, tady bude taková úvodní zpráva, a tady to přejmenujeme, Vyzkouš... vygenerujte si, vygenerujte si fitness, plán na míru. Skvělý, jdeme na to. Tím tady končíme, dáme publish. Tak, vrátíme se zpátky v té platformě naší, klikneme na to druhý flow v té šabloně, který máme pro vás připravený, abychom vám takhle vlastně všechno jako zjednodušili. Tady máme část pro ten náš prompt a sem vložíme ctrl C, ctrl V, ten prompt. Jako vidíte, já jsem ho ani nečet, jo? já mu prostě věřím. Um, o zbytek se nestarám, nechávám to, jak to tady je. Jediný, co možná udělám, tak uh, tady ten výstup dám klidně, že může být trošku větší, jo. Tady určujete počet znaků výstupu, tak dáme, ten plán se nám tam vejde. Tak, um, zbytek věcí snad asi funguje, chvilku nám to šrotuje, teď se to uložilo na AI přímo na OpenAI, taháme si data přímo z OpenAI, ta platforma je propojená přímo z OpenAI, takže vlastně dostanete stejné výsledky jako s ChatGPT, nebo jako podobný, ChatGPT je trošku přitrénovaný pro komunikaci s lidma. Tak, teď si tady dáme, dáme si tady, skopírujeme si odkaz, vidíte, kde všude vám to aktuálně může běžet, my si to spustíme třeba na chatu, na, na webu, Tohle můžete spustit si v nějakým e na webu, nebo v kecálku, v tom rohu, jak máte ty chaty, kdekoliv, jo? nebo to můžete vložit do své apky, všude možně, můžete to lidem poslat e-mailem, odkaz a tak. Nebo třeba můžete sbírat e-maily pomocí nějaký své klasické stránky a místo toho, abyste těm lidem poslali e-book, tak jim pošlete e-mail na tohodle asistenta. A sledujte, jak on funguje, jo. Ahoj, a jak ti mohu pomoci dnes v oblasti fitness a zlepšování tvé kondice? A chceš začít nový tréninkový plán, nebo máš nějaké konkrétní cíle? Jsem tlustej a chci začít cvičit. Stydím se a nevím, jak. Asi budu cvičit doma. Jo, vylejemu srdíčko, třeba nám poradí. Děkuji za otevřenost. Wow, je skvělé, že jsi se rozhodl začít cvičit a zlepšovat své zdraví. Nebo jsi začíná. Můžu samozřejmě, že to nastavit jakýkoliv talon, jo. Můžete být buď striktní, buď přímočary, nebo naopak, buď a, empatický a nacit ty lidi. To všechno tomu, tomu můžete říct, co to bude přesně dělat. Cvičení doma je skvělou možností, která ti umožní pohledně začít postupně nabírat sebevědomí. Můžeš začít s jednoduchými cviky a postupně zvyšovat náročnost. Mohl bych ti doporučit, s pomoci se jiný plán, potřebám a možnostem. Potřeboval bych znát něco více o tobě, jak je tvůj aktuální zdravotní stav. Tak teď trošku přehopsnu a chci cvičit max 10 minut denně ráno. Úplný začátečník. Jo, vidíte, že píšu v češtině věty, vůbec se takhle jako trápím s nějakou gramatikou. Ten jazykový model si to dneska dokáže celý, celý přechroupat a tu odpověď, kterou on vám dá, je velmi, velmi dobrá. Tak, máme tady skvělý kardio skvělý cíl. Jak začít s desetiminutovými cvičebními sekvenci? Rozcvička, kardio, cvičení, zkuska, až udělat několik toho. A mohl bych s ním tady mluvit do nekonečna. Vidíte, že tady nějaká koutu action, chci vyzkoušet 20 minut coaching s živým koučem. Já jsem tohle to nepřepsal, abyste tady dali, chci spojit s mým fitness trenérem, nebo nechci udělat plán, plán od fitness trenéra. To, co je dobrý, je, že v tuhle chvíli vy na toho člověka vlastně máte kontakt a můžete s ním mluvit jako je ten fitness trenér, protože tady v naší apce a v inboxu už, už vám naskočil kontakt a vidíte, že všech celou tu konverzaci tady můžete sledovat, vidíte, co se ten člověk píše a můžete kdykoliv do ní obchodně vstoupit. Tak, tenhle způsob, který jsem vám tady ukázal, který mi zabral 14 minut s vysvětlováním, takže řekněme 10 minut, a tak je reálný způsob, jak smysluplně využít AI ve vašem marketingu. Do této doby jsme se vždycky bavili o tom, že vlastně AI vám šetří nějakým způsobem čas, vytvoří vám text pro reklamu, vytvoří vám text pro článek na web, to je skvělý, to je správný, to je super. Ale tohle je způsob, jak vám AI dokáže vydělat peníze. A není to úplně vlastně jako jednoduchý způsob. Nebo je to o tom, není to takový to lehký zbohatnutí, že nikde něco kliknete a oni vám začnou skákat miliony. To jsou prostě nějaké hoaxy tady, které jako nefungují. Funguje to, že děláte něco, co chcete dělat, to děláte s láskou a hledáte, jak se sbírat první kontakt. Tohle je ten způsob, jak to udělat. Můžete to použít v jakémkoliv oboru, nepotřebujete k tomu web, nepotřebujete k tomu nic, stačí tahle jednoduchá věc, která vám umožní generovat databázy kontaktů, na který můžete potom vystavit celý svůj business nebo rozvinout váš stávající business. Z tohohle videa je to dneska všechno. Díky těm, co dokoukali až sem a uvidíme se u dalších videí. Pokud se vám tenhle typ videí líbí, který je trošku víc o marketingu, biznesu a o reální implementaci, tak mi dejte líbítka, a napište mi komentáře. Čím víc uvidím v komentářích nějakých reakcí, tak tím víc já budu ty videa přizpůsobovat vám. Mějte se krásně.